Zdravím vás z postele, přátelé. Je 10.12. a mě na seznamu zaujal článek s nadpisem Postihy za chybějící povinné očkování jsou spíše výjimečné. Článek se týká odmítnutí očkování dětí, když rodiče teda odmítnou. No nicméně už se tady rozebírá samozřejmě C-čková záležitost. Tušíte asi, o čem mluvím. Ono je totiž pátek a tady se píše, že v pátek vychází ve sbírce zákonů vyhláška, která pro seniory nad 60 let a pro pracovníky 4 vyjmenovaných profesí udělá z vakcíny proti covidu povinnou záležitost. Co mě tedy zaujalo? Rozebírá se tady, jak se vlastně budeme nutit do toho očkování a ústeční hygienici pak říkají, že se budou snažit lidi k povinnému očkování přesvědčovat. Ale když budou nadále očkování odmítat, co s nimi uděláme, odpovídá otázkou ředitelka ústecké hygienické stanice. Zda nějaké pokyny bude hygienám posílat, nebo jestli mohou pokuty ve výši 10 000 korun očekávat i seniori s většinou nízkými příjmy, ministerstvo zdravotnictví zatím neřeklo. Co mě zaujalo ale úplně nejvíc. Jo? Místopředseda sněmovního zdravotního výboru Julius Špičák z hnutí ANO však naznačil, že je příznivce tvrdšího přístupu. Uvedl, že by právě hrozba sankce pro lidi nad 60 mohla motivovat k tomu, aby nově stanovenou povinnost splnili. A tohle jo, je věta perla. Podle mého názoru, když se těmto seniorům nařídí, naočkovat se nechají, řekl Špičák. No já nevím, jestli si pan Špičák myslí, že všichni lidé nad 60 jsou nesvéprávní, tak se možná i trošku mýlí.